dnešní hodiny je, co děláme rádi nebo neradi. A jaké materiály zvolíme tentokrát? Je to opět téma tradiční, takže ho najdeme v každé učebnici a většinou je spojeno s volným časem. Formu, tedy gramatiku, můžeme spojit s už známým obsahem. A to myslíš jak? Myslím to tak, že spoustu sloves spojených s volným časem už děti znají. A není nic jednoduššího, než si tato slovesa zopakovat a přidat k ním nové slovo rád. Právě slovo rád bude to, na co se teď zaměříme. Naši hodinu samozřejmě začínáme pozdravem a opakováním. Potřebujeme zopakovat můj tvůj. Není nic jednoduššího, než chodit po třídě a brát dětem věci. Čí to je? To je její. Tak to chodíme po třídě a ptáme se tak, abychom procvičili moje, tvoje, jeho a její. Tabuli rozdělíme na dvě části. Vy teď vidíte výslednou podobu, ale celé to probíhá v procesu. Postupujeme následujícím způsobem. Začínáme od sloves, které děti znají a ptáme se na to, co děti znají. Evo, co děláš? Já plavu. Evo, co děláš? Vysávám. Potom potřebuju vysvětlit slovo rád a nerad. Co děláš? Já plavu. Co děláš? Já vysávám. Co děláš rád? Já rád plavu. Rád plavu. Co děláš nerad? Nerad vysávám. Nerad vysávám. Nerad. Zdůrazňuju, gestikuluju tak, aby bylo jasné, že mám nějaký odpor k tomu, co se tady děje. Potom potřebuju vyřešit rody. Já jako muž mluvím nejdříve v mužském rodě. Pokud je učitelkou žena, mluví přirozeně nejprve v ženském rodě. Potom se ptám žáků podle toho, jaký mají rod. Co děláš ráda? Já ráda plavu. K tomu dojde za každé situace. Student se splete a učitel ho musí navést tam, kam patří. A není třeba na čase už s dětmi něco číst nebo poslouchat? Rozhodně. Ke čtení i k poslechu najdete v různých učebnicích odpovídající aktivity, texty i poslechy. A nebo si můžete nějaké vlastní vyrobit. Ale ne někde mimo učebnu, ale přímo s dětmi v hodině. První aktivita je povídací, čtecí i psací. Děti si na papír napíší nebo nakreslí, co rádi dělají. A potom chodí po třídě a ptají se ostatních, co děláš rád nebo co děláš nerad. Odpovědi si zaznamenají na papír nebo do tabulky a na konci vše řeknou učiteli. To může být buď v nějakém souvislém projevu nebo formou otázka-odpověď. Čím souvislejší projev, tím samozřejmě líp. Ve druhé aktivitě poprosíte děti, aby na flipchart, který je na zemi nebo na tabuli, napsali svoje jméno a dvojtečku a za to větu, co dělají rádi. Potom, po skončení, vyzvete děti, aby mluvili ve třetí osobě o svých spolužácích. A nemusí přečíst všechno, ale vy je vyzvete, aby například řekli: Evo, řekni mi, co dělá Radim, Mirek a Šimon. Radim rád běhá, Mirek rád plave, Šimon rád hraje. A máme psaní, čtení i mluvení v jednom a vytvořili jsme si to sami ve třídě. A co ten poslech, ten si vyrobíme jak? Vyrobíme si ho jednoduše následujícím způsobem. Poprosíme jednoho žáka, aby se otočil zády k ostatním. Potom vyzveme někoho, ukážeme na něj a zeptáme se ho, řekni, co rád děláš. Co rád děláš? Já rád hraju PlayStation. To je Filip? Jo. Super. Výuku opět můžeme doplnit nějakým tvořením. Například si můžeme vyrobit postavičku, se kterou si budeme potom hrát a procvičovat, co jsme se naučili. Postavička potom může říkat, jaký je její ideální den. Já ráda. A všichni doplní to, co chtějí.